Kniha. Co potřebujete znát na cestě k lepšímu zdraví? Slovo autora. Dobrý den, jsem autorem knihy Co potřebujete znát na cestě k lepšímu zdraví. Je to tato kniha. Kniha se odlišuje od těch ostatních tím, že vám dává možnost získat ucelený pohled na to, co a jak ovlivňuje lidské zdraví. Tím zároveň můžete pochopit pravou podstatu zdravotních problémů, včetně toho, jak tyto zdravotní problémy správně řešit. Potřebuje tuto knihu opravdu každý? Jsme v informační době a jsme doslova zahlceni informacemi. Také v oblasti zdraví vychází na internetu mnoho různých článků. Jsou od různých autorů a z různých zdrojů. A často si tyto informace vzájemně odporují a rozhodně nejsou systematické a nějaké ucelené. A lidé mají problém se v těchto informacích vyznat. To vím i z naší vlastní praxe ve firmě. Často nám lidé píší, co všechno absolvovali při řešení zdravotních problémů a kolik za to utratili peněz. A většinou jim to vůbec nepomohlo. A tomu všemu by se dalo předejít tím, že budete mít dobré informace o tom, jak udržovat své vlastní zdraví. A proto se kniha hodí skoro každému. Budu vaší knize rozumět? Je to učebnice? Je to populárně a srozumitelně psaná kniha. Dala by se nazvat i učebnicí. Při psaní jsem vycházel z toho, že každá lidská činnost, pokud ji chcete rozumět a dělat dobře, vyžaduje určité znalosti. To se týká i údržby vlastního zdraví. I zde jsou určité zákonitosti. Proto je kniha napsána tak, aby dala takový ucelený pohled a vlastně by se dala nazvat i učebnicí. Jsou v knize také praktické návody? Kniha je praktická tím, že po jejím přečtení budete přesně vědět, kam zaměřit své úsilí k dosažení lepšího zdraví a tím i duševní pohody. Kniha vám umožní se orientovat ve všech otázkách, které si týkají tak široké oblasti, jako je zdravá výživa. Poznáte, jak dosáhnout kvalitního spánku a jak případně zdravě a příjemně zhubnout. Kniha vám umožní se také vyznat v různých doplňcích stravy i v detoxikačních metodách. Jak vás vůbec napadlo napsat tuto knihu? Podobně jako mnozí lidé, já jsem v minulosti v otázkách zdraví a zdravého životního stylu tápal a systematicky jsem se neorientoval. Dá se říci, že vlastně celý svůj dospělý život jsem pátral po tom, co pomáhá skutečně zlepšit zdraví a co může vést k dlouhověkosti. Zkoušel jsem na sobě různé doplňky stravy, různé metody, hladovění, půsty, různé stravovací systémy, makrobiotiku, vegetariánství. Studuji metody lékařů západní přírodní medicíny. Jsem v Německu lékařsky certifikovaný lektor půstů pro zdraví a plnohodnotné výživy. Mám také už hodně poznatků z praxe s vlastními klienty v Centru řízené regenerace. Tento můj poznávací proces trval přibližně 30 let a za tuto dobu jsem dospěl k určitému poznání, které si myslím je důležité pro každého. A proto jsem se asi před 5 lety rozhodl, že napíšu knihu, která by tyto poznatky shrnula. Předat tyto informace lidem považuji tak trochu za své životní poslání. Vy teď máte možnost všechny tyto informace získat ihned a nemusíte ztrácet tolik času, peněz a energie jako já. Troufnu si říci, že tak systematickou a přehlednou knihu, která se týká údržby vlastního zdraví, na trhu nenajdete. Mohu si knihu koupit v knihkupectvích? Knihu nelze koupit v knihkupectvích a je to záměr. Když se totiž podíváte po knihkupectvích v sekci zdraví, tak zjistíte, že tam je spousta knih a je obtížné se tam vyznat. Proto mi připadalo zbytečné tam přidávat další. Knihu si ale můžete pohodlně koupit u nás na e-shopu www.ozdravíme.cz v sekci tištěné knihy. Věřím, že tato kniha může být užitečná pro každého. Přeji vám stále lepší zdraví. Knihu zakoupíte na e-shopu www.ozdravíme.cz v sekci tištěné knihy.